V sobotu 10. prosince se žirovnický kostel svatého Filipa a Jakuba rozezněl hudebními nástroji a hlasy žáků základní umělecké školy Žirovnice. Na dnešním koncertě se představí téměř všichni žáci hudebního oboru, od těch nejmenších, to je sbor Legátko, až po ty nejstarší, což je salonní orchestr naší základní umělecké školy. A ten program jsme koncipovali tak jako v minulých letech, po těch nejmenších, po ty nejstarší, a chceme tak umožnit žákům po té dvouleté pauze, aby se zase prezentovali zde v kostele v Žirovnici na vánočním koncertě. Desítky účinkujících svým vystoupením připomněly bohatou historii školy, ve které se vyučují hudební obory od roku 1992. Zazní vánoční skladby i ty historické, třeba hrajeme Johanna Sebastiana Bacha a tak, protože si myslím, že ten program má být takový pestrý, a kolet je všude hodně, přesto je zahrajeme, ale v jiném obsazení, v jiném podání, ale proložíme to tou klasickou hudbou. Koncert zahájili svým vystoupením nejmenší děti, které dochází do pěveckého sboru Legátko. Tam vlastně chodí děti, které jsou jako předškoláci v mateřské školce a až do čtvrté třídy. Potom většinou kluci začnou mutovat a holky přechází do druhého sboru, který je už jenom pouze dívčí a jmenuje se Arieta. A tam vlastně necháváme holky do té doby, dokud chtějí zpívat, takže tam máme i děvčata, která jsou na střední škole. V Žirovnickém kostele se sešli žáci a v početném zastoupení publika také jejich rodiče, přátelé školy a učitelé napříč všemi uměleckými obory. Veřejnosti se poprvé představila i nová posila učitelského sboru, absolvent konzervatoře Miloš Doležal. Já jsem tady vystupoval už jako žák asi tak 15 let zpátky, když jsem se připravoval na konzervatoř, ale protože jsem se na kontrabas, takže milí se navrátit domů určitě jako po letech cestování, jo, a zahrát si tady pro místní, vlastně přijde i naše rodina taková, jo, která mě neviděla už jako hodně dlouho v akci, takže se těším. Dnešní umělecká škola není pouze hudební, dětem poskytuje prostor i pro rozvíjení výtvarného talentu. Do učeben přichází týdně stovky žáků, a to nejen ze Žirovnice. V příjemném, tvořivém a radostném prostředí školy si žáci osvojují návyky v individuálních i skupinových hodinách. A v tom hudebním oboru tam učíme klarinet, saxofon, flétnu, zobcovou flétnu, lesní rohy, dále učíme akordeony, housle, klavír. Takže ta nabídka je poměrně široká. Thank you.